Začíná jízda. Oj. Škoda, že to neroztočilo, ne? Víš, škoda. Řekl... Jak ta horská dráha, víš, ježiši. Škoda, že to netočí vůbec, tu. Ježiši. Ty vole. Ty vole. Ty nohy. A rozjeď to. Cílová rovinka. Už je řídí do cíle. A jdeme. Jdeme to rozjet. Zapej do prdele. Jdem. Je to jízda. Dojeli jsme do cíle. Chlapej, ale. Jdou na to hrdinové dnešní doby. Teď čeká asi konec. Peťa v klidu, kamča úplně hotová, jako já. Užijte si to. A je. Máš třeba kousek u hráku? Bramburky mám. Jsou hezky barevný. Jsou, no. Všechny u nás víc, skoro. Táta. Táta nějak. Zajímavá kytka.